Děkuji za lásku, která mě utrápila. Děkuji za sliby, který si nedostal. Já celou věčnost hledám odpověď na otázku, jakou má pro mě barvu, je černá nebo bílá. Lásko, už jsou to celá staletí, co byl si moje spása i moje prokletí. Člověk nehledá, kde život usíná. Děkuji za chvíli, kdy jako svíce plamen svítil jsi mi na cestu pod noční oblohou. Jsou těžká jako kámen, mrtvý tě lásko cítí tebou. Takže až od tejto chvíle považujte 18. reprezentačný ples za otvorený. Na zdravie. Dámy a páni, príjemnú zábavu. Ja som tu prvýkrát úplne naozaj a myslím, že tu je veľmi dobrá atmosféra, veľmi sa teším. Sa čudujem, že to vydržalo 18 rokov bez mňa. Mi to je ľúto priam. Je to môj 9. ples z tých 18, čo je polovica. Čiže je to pre mňa taký symbolický. Dosť ťažko je to porovnať. Každý ten ples je úplne iný a každý ten ples má niečo do seba. Na tomto plese je menej ľudí, ale vždy sa teším tomu, keď je menej ľudí, lebo už sme mali takúto situáciu a práve vždycky vtedy je skvelá, fantastická nálada. Mali sme už aj plesy, kde bolo takmer 500 ľudí,
to bolo hlava na hlave. Aj tie boli dobré, ale bolo to trošku ťažšie, takže tento ples je určite úžasný s tým, že prvýkrát je Martin Nikodým, prvýkrát je Leona Šenková, ktorí sú úplne skvelí obidvaja, takže cítim sa tu veľmi dobre a vidím, že aj ľudia sa veľmi dobre bavia. Já jsem moc ráda, hlavně jsem byla sem pozvaná na tuto akci a jak už jsem říkala i na pódium, krásně se mi zpívá před slovenským publikem. Je to takové prostě jiné, než když jsem u sebe v Čechách a jsem ráda, že tady nějaký ty fanoušky mám a nějakou tu základnu a vždycky pro ně ráda zaspívám, takže mi tady je krásně. Trošičku to cítím, že těch slovenských akcí je o trošičku určitě víc, ale jako zase nemůžu říct, že v Čechách bych neměla žádnou, to jako určitě ne, ale na Slovensku je toho určitě víc. Poznáte aj názov tých drinkov, ktoré pijete? No, samozrejme, robím tú prácu, tak poznám. Tu máte Cosmopolitan a tu máte Long Island Iced Tea. Páni, ak niekto z vás nestihol byť voličovi, má teraz príležitosť veľmi rýchlo odstrániť po trinku hlavy. Toto by si chceli mať rodinačky doma? Nie, problém. Doma si to urobí na konkurenčnom stoliku, uvidím, čo vám žena povie. Keď toľko plesov som prešiel, lebo som chodil aj predtým, aj do Luny, aj do Eroa. Každý ples je dobrý. 5, 4, 3, 2, všetci, 1!
teraz módni návrhári vymysleli, týmto zdobia ľudí po celej planéte. Je to teraz ako nový trend, tým podporujem predaj pasteliek v Kongu. Abych řekla pravdu, tak včera ještě večer v 7, když moje malá sestra ušla spát a zase nadávala, ať už nespívám, že se chce jí spinkat, tak jsem si samozřejmě celou desku trošičku nějako zopakovala, abych nějaký to slovíčko nezapomněla, i když to se určitě vždycky stane, ale moje děravá hlava. Prostě jsem se připravila a připravila. Musela jsem, ale určitě jsem si připravila i v oblečení, abych trošičku vypadala, protože je to něco jiného, než když jsem na rockový zábavě třeba, nebo když jsem na plese, takže doufám, že jsem trošičku mezi vás zapadla, i když tak krásné šaty jako by bohužel nemám. Já, keď mám dobrou konstelaci, tak naozaj rozvírím aj hladinu v té sále, keď mám náladu. No, stane se to, rozvírím, všetky zoberiem do tanca, všetky poťahám za rukávom, spravíme nějaký vláčik. To musí prísť v danej situácii. Myslím si, že tento rok sme opäť urobili krok k tomu zase formou cateringu, ktorý každý rok sa snažíme posúvať do vyššej kvality. Tak myslím, že sa nám to tento rok podarilo, ako sledujem, a dúfam, že hosťom bude chutiť. Páni, show sa začína. Já jsem vlastně chtěla zpívat už od malinka, už když jsem fakt chodila do školky, takže jsem jenom teď ráda za to, že se mi ten sen trošičku víc už plní. Takže abych řekla pravdu, tak zatím se necítím jako žádná veliká osobnost, že bych se nad někým jako začala předvádět, jako že hele, já jsem zpěvačka, tak jako na mě tady moc jako nemachruji, prostě dělám jenom to, co mě baví, a snažím se prostě vít nohama na zemi. Furt ta Leona, co byla a bude. Už dobře znám, teď cítím podrasov, to rychle utíká. Tak marně lámou na temnou, i dávno neplatí, že nad zlato je sůl.